Tohle je 5 faktů o videoherním světě. První fakt. Víte, co bylo první videohrou na světě? První videohrou na světě byl Tennis for Two. Bylo to vytvořeno člověkem jménem William Higginbottom. Bylo to vytvořeno 18. října 1958 a jakožto první hrou to bylo samozřejmě velmi dobře představeno. Bylo to představeno v laboratoři. Jaké je to krásné představení to muselo být. Druhý fakt. Víte, co bylo nejstarší videoherní společnost? Byla to společnost Magnavox, která byla vytvořena v roce 1911. Ta v roce 1970 si koupila licenci na tvoření herní konzole a v roce 1972 vytvořili vůbec první konzoli, která se jmenovala Magnavox Odyssey. Třetí fakt. Víte, co bylo nejprodávanější videohrou? Ano, správně, bylo to Minecraft. Minecraft byl vytvořen společností Mojang a Minecraftu bylo přesně prodáno přes 300 milionů kopií. Čtvrtý fakt. Víte, jaká jsou největší videoherní studia? Jako první největší videoherní studio patří Sony Interactive Entertainment, která samozřejmě má na starosti PlayStation, ale samozřejmě také hry jako Uncharted, Crash Bandicoot, anebo také God of War. Druhý největší videoherní studio je Tencent Holdings Limited, která jako samotná firma moc nefunguje na videohry, ale v roce 2015 odkoupilo celý Riot Games a teďka je jeho vlastníkem. Ale samozřejmě má podíl také v Epic Games nebo v Activision Blizzard, podíl v Ubisoftu a také podíl v Supercell. A pátý fakt. Víte, jaká je ta nejhorší videohra na světě? Podle stránky Metacritic je to hra s názvem Family Party 30 Great Games Obstacle Arcade. Je to hra na Wii U, která byla vytvořena v roce 2013 a podle kritiků dostala hodnocení 11, což je nejnižší hodnocení na Metacriticu, který u hry kdy bylo. A ještě má velmi nízký user score. Kolik jste věděli faktů z těch všech 5? Napište mi to do komentářů. Přesně tamhle. A taky mě nezapomeňte sledovat na Twitchi a připojit se na můj Discord.